Dělej. Tady ten prášek, to bude Tak počkej, tak zarepuj nám o dehtu. Jo, deht, ten je jenom můj. No a teď nějaký rým. A počkej, nějak, aby se ti to rýmovalo, že jo? Dehet je čurák. A nebo dehet je dehet. Jo, dehet je dehet. Pojď, hele, to bude... Počkej, a tohle je vajtrojka bez filtru. Hele, představ si, že točíš takový ten hustý videoklip a že máš... Zarepuj. Mají fakt zarepuj. Už mi bejsku. No a zarepuj. A dělej, rozjeď to. Tady takhle. Jsi moc blízko, vole. Zarepuj. Máš nějaký propad, za to pojďem vyřešit, nebo dostaneš přes lůžku. To se vůbec nerýmovalo, ale. Jo, to je má moje piča a teď mi víme Dana a potom si pochče tvoji plínku. Panebože, já nechci v životě mít děti, ty vole. Pět za choda a potom Ty jsi představil, že tohle by byl tvoj fracek někdy, ty vole. Já bych ho nepustil z baráku ani do školy, ty vole. Ne, to ještě ne. Ale zkus to. Zaprejkuj nám. Tady válí po zemi. Hele, nevadí ti, že se tady válíš ve svých tancích, nebo tak? Já vím, že ti to nevadí. No máš to rozdělení, a to stáhnu do toho. To nedáš, vole, počkej, já ti nevěřím. Běž. Hlavou tam zabo. Ale ty do toho neskáčeš vůbec. Tak tohle je naše škola, jako jo. A takovýhle tady máme zpestření, vole. Hele, vůbec se na tebe nikdo nekouká. Pojď dělej. Hele, víš to, že teďka budeš nejspíš hodně slavnej na YouTube. Cože? Co to je Bluetooth, to já nevedu. Ale vedeš, tam je taky má Bluetooth. Nemá, vole. Bluetooth, já ji znám. To udělám jen se... Hele, teď jsi úplně... Skočíš šipku do toho. Teď pošleme ta please. Víš, jak dlouho se to bude posílat, co jsi posral, ne? Hele, já myslím, že to nebude ani tak dlouho trvat a se svým vlastním videem se seznámíš, ani nebudeš vědět jak na YouTube. Ty děláš prdel. Protože Lauták jsou lidi, který znečišťují naše znečištěný prostředí. Ty seš dement, vole. To si ze mě děláš prdel. Ty bych ti hned povolil. Redka má mít aspoň... Ale skoč tam bez té bundy, vole. Hej, nech toho, on je všeho schopnej, vole. Sundej si bundu a skoč tam šipku. Ale pojď tě kopnout. Co? Kámo, ty seš moc světej, vole. Aha. Yeah. Hele, radši si sundej tu mikinu. Hele, nebydlíš daleko, viď? My bychom neradi měli na svědomí to, že... A ty měl bys... Ty vole, a teďka seš týpek, kámo. Hej, ale on teďka fakt vypadá jak nějaký malej gangster, ty. Už ne, vole, s tou čepicí to bylo lepší. No a jo, si jen bejsku. Tak teď! Hodím šipku! To nedáš. Dáme do toho drsnýho keře. Tak dělej, vole.
Já myslel, že ho chceš zastavit, vole, a ty jsi mu vzal na tu bejsku. Vyrušuješ od mého zbrusleného stavu. Tak zkusíme... A teď tam neskočil šipku, teď tam skočil po nohách. Ty tam skočil na vypustí. Co dělej? Já se začnu podívat. Tuto aparátek zapněte všichni, že tento skok bude jediný. Takže, 3, On je úplně větej, kámo. Pašte! On vůbec neví. Krása, tak to byl ten trestný skok. On vůbec neví, vole. Tak tohle je můj trestný skok a teď bude další. To není možný, vole. Je to možný takovej debil malej, vole. Byly úplně nejtrestnější skoky, úplně na světě, jo? Dej si ještě to tričko. Ne, debile, bude nemocnej, vole. Už tak bude nemocnej. Ty pliveš sníh. Já čekám, kdy to s ním švihne, vole. Jsi v pohodě? On už neví, co by, vole. víš, co bys chtěl dělat? Aha. Problém ještě další. Kde je Karásková? Já nevím, vole. Karásková by se z něj posrala, vole. Ošukatý? Jo, běž ošukat Karáskovou.